těžko jsou k tomu slovu. Batman. Já, burgmistr královského města Znojimského, vyhlašuji lidu místnímu i hostinnému toto faktum. Přístupte blíž a slyšte, jakých hrůz jsme byli svědkové v dnech i týdnech uplynulých. Hle, tyto tři důry, Antikristu propadnuté a samotnému ďáblu odhodlané jít vstříc, již dopadeny byly. Avšak vinu svou tyto poběhlice a ženy povětrné doznati nechcou! Hlubáci, chyťte ji! Tak je chyťte! Chyťte ji a přivejte ji sem! Tamhle je! Což mě vidíte? Už se jí chopte! Dovejte jí sem a na kolena! Pane sudí, tak prosím! Dost! Přestaň se prát, chceš-li si další potíži předělávat. Budiš! Nasaďte jí okovy, v nich čistě skrotné. Odveďte ty důry, ať už je nevidím. Soudnímu jednání budiš přivedena Mariana od zvonu. Za zlovolné se jí klade a tribunálem městským se vším právem soudským v hlavě budiš vinou učiněna za to, že? Culpa prima. Tuto Mariana od zvonu provinila se tím, že pletky s ďáblem samotným potají udržuje a jeho jako pána svého tak vydržuje. A navíc sabaty čarodějné navštěvuje, kde satanovi sliby skládají a bohu všemohoucímu se vysmívají. Za delikty tyto budíš soudu inkvizičnímu bez meškání podrobena. Culpa secunda. V plné moci ducha zlého, lektvary, masti a hnusy všeliké v míře hojné zhotovovala a posléze za léky zázračné je vydávala. Neboť masti z hlíny, chrůstů pozbíraných, hnátů uťatých a všelikého nechutenství toto čarodějnictví trůfale za apatikářství vydávala a lidu ostatnímu tak mnohu škodu na zdraví způsobila. Culpa tercia. Mnohý dobytek hospodární uhranou ti se nezdráhala a lid všeliký pak strádání hroznému vystavila. Čáry její pekelné viny jsou toho, že chlévy mnohé prázdné se nacházejí a další k lítosti naší stále přibývají. Nyní, Mariano, od zvonu, aby právu bylo učiněno zadost, tě vyzývám mocí světskou, abys přiznala. Přiznej se a otázky trpné nebude užito. Budiš tedy soudu inkvizičnímu podrobena.
Mariano od zvonu. Přiznáváš společenství se zlým duchem a též ďáblem samotným? Uhranula či otrávila si dobytek lidem počestným? Míchala si masti hnusné ďáblem očarované, kteréž to si pak lidem i dobytku podávala? Radím ti dobře, aby smluvit začala, nechceš-li trpělivost naši dále pokoušet. Kat stále čeká. No tady dobrá, mistře popravčí, proveďte malou ukázku, třeba jí to jazyk rozváže. Nedej se! Dost! Stýkáš se s čarodějnicemi a čarodějníky na sabatech tajných, kde po svatých hostích šlapeš a ďáblovu zadnici líbáš? Tak mluv, mnoho svědectví proti tobě máme! Jelikož máš v sobě zlého ducha mlčení, budeš právu útrpnému podrobena. Mistře popravčí, začněte se svazováním rukou. Dost! Upsala si duši svou ďáblu a byla si na sabatech čarodějných. Kdo tam byl s tebou? Pokračujte. Dost! Svatá inkvizice má však mnoho důkazů, jež proti tobě svědčí. I mnohá jména společníků tvých teď držím v rukou. Stále chceš jen zapírat? Podvod! To je podvod! S kým jsi tam byla? Ducha a démona svého nazývá otcem. Alespoň, že zlý duch mlčení byl již přemožen. Nuže pověz nám, k čemu si masti čarodějné z chrustu pozbíraných, hlíny a hnátu uťatých vyráběla? Kdo ti čarodějná zaříkadla našeptával? Ten tvůj otec snad? Nikdo mi nic nenašeptával. Tedy vyráběla. Proč kusy oděvů provinilců si přímo z mrtvol kradla? Proč prsty z těl jejich bezduchých si odřezávala? Což pak nevíš, že pověry tyto jsou kacířské? S kým to teď mluvíš? Co ti zlý duch našeptává? Zakazuje ti snad s námi mluviti a pravdu dál vyznávati? Jenom k soudu hubu svou veď, rozumíš? Ptám se tě ještě jednou. Proč si mastmi čarodějnými lidu i dobytku hospodárnému škodila? Proč prsty a kusy oděvu provinilců si v domě svém ukrývala? Jaká zvěrstva si na sabatech čarodějných prováděla? Proč hosty a svaté kříže si způsobem ohavným znesvěcovala? Jest toho stále příliš, z čeho se zpovídat musíš. Jelikož démon nad ní opět získává kontrolu, nařizují k druhému stupni práva útrpného přistoupit. Mistře popravčí, vytrhejte jí nechty. Zemdlela? Zemdlela, ale žije. Sneste ji a pro felčera pošlete. Pane sudí, přiveďte druhou obviněnou. Jednání budíš přivedena Judita Lantuchová, která to z těžkých činů obviněna jest. Tuto Judita Lantuchová, kteráž to těžká obvinění z kacířství a čarodějnictví na sobě nosí, sudu inkvizičnímu budiš nyní předána za to, že? Culpa prima. Tato Judita, známá to ženština povětrná, mnohá obvinění na sobě nosí, avšak vinu svůj z kacířství a posluhy ďáblu samotnému, jemuž tak ochotně slouží, tvrdošíně popírá. Kulpa sekunda. Jelikož na sabatech čarodějných duši svůj ďáblu byla odevzdala, propůjčí-li tento ve svém jménu rozličné konati.
jakožto muže a pány počestné uhranouti, kteříž to pod zlou moci k hanebnostem svádění byli, a čest jejich tak v mnohem na škodě utrpěla. Culpa tercia. Sabaty a slety čarodějné ochotně navštěvovala, kde se svými společníky, svými ďáblu hold skládala a na znamení věrnosti zadnici mu líbala. Takto pak se mocí jí dostalo, jakožto za noci úplňkové v černou kočku se proměniti a lidu křesťanskému tak všemožně na zdraví škoditi. To vyzývám tě, abys přiznala společenství s ďáblem a ulehčila tak své hříšné duši. Judito Lantuchová, víš, kde jsi a co jest za vinu ti kladeno? Rozumíš tomu, co ti říkám? Tedy rozumíš. Přiznáváš společenství s ďáblem a jeho duchy zlými? Neznám! Však ty dobře víš, o kom je řeč. Chodíš na sabaty čarodějné, kde ďáblu hod skládáš a jemu zadnici přitom líbáš. Ne, nikam jsem nechodila a nikoho jsem nelíbala! Lžeš! My všechno víme! Vojtěch Kolář, Ctirad, Čeladín z Louky, i tuto Dorota Barvířova, ti všichni byli svědčili proti tobě. Dokonce i někteří z měštanů. Zapínáním si nepomáháš. Nic jsem neprovedla! Všechno jsem už řekla pánům Koršelům! Teď však kladu otázky já a ty na ně budeš odpovídat. Viděna jsi byla, která v černou kočku si se byla proměňovala. Jaká kouzla a čáry ti ďábel prozradil? No tak? Tak na co čekáte? Chopte se jí! Judito Lantuchová, protože se nacházíš v plné moci zlého ducha, budeš právu útrpnému podrobena. Mistře popravčí, začněte se svazováním rukou. Dost? Přiznáváš pletky s ďáblem, Judito? Chodíš tuto s Marianou a Dorotou na sabaty čarodějné, kde všichni spolu ohavnosti provádíte? Tak mluv! Ne! Nechodím nikam! S Marianou! Tedy s Dorotou. To zapište, otče převore. Doznává účast na sabatech s Dorotou Barvířovou. Budiš. Doznáváš však účast na sabatech, teď již po druhé. A dále viděna si byla za úplňku, která v černou kočku si se byla měnila. Jaké jsou v tom čáry? Ne, už nic neřeknu. Ale řekneš, jaké máš od ďábla rozkazy a jak si se byla měnila v černou kočku? Umlčte ji. Mistře popravčí, nařizují k druhému stupni tortury přistupit. Přivažte ji k pranýři. Jen klid, pánové, právě se nám zjevil sám ďábel, již pojal strachu, že by snad Judita mohla pravdu vyznati a jej tak zraditi. Začněte mrskat. Dost! Ďábel byl již zahnán, sundejte jí to z úst. A tam ta knížka, ta chodí takhle na sabatu. Tam se tě znovu, jak jsi se byla měnila v černou kočku a jak jsi muže k ohavnostem sváděla? Pokračuj. Dost, odstupte od ní.
Přiznáváš společenství s ďáblem a čáry a kouzla, jež on sám ti dal poznati? Upsala si duši svou ďáblu za to vše, co propůjčil ti konati? Proměňovala si se v černou kočku, abys tak lidu škodila a muže kouzly zaklela? No tak, proměňovala si se... Rozvažte ji a předveďte. Judito Lantuchová, jelikož k čarodějnictví a společenství s ďáblem si se byla přiznala a ulehčila tak svoji duši z černala tímto hanebným hříchem, budíš teď vynesen verdikt nad tvojí osobou. Z plné moci svatého otce, papeže římského, budíš teď cejchem za kacířku na čele označena a dále po zbytek života tvého v arest kláštera sester Klarisek budíš uvržena. Nechť je k tobě pán milosrdný. Odveďte ji. Pane sudí, přiveďte poslední delikventku. Soudnímu jednání budíš přivedena Dorota Barvířová. Nyní podle práv i regulí trestní a pro výstrahu každému a takovému, kdo schamratí kacířku třeba s i pohledem neplítosti notovati si bude, přítrži za dosti učiněno budiš. Culpa prima. Tuto Dorota, řečená Anciáška, společenství se samotným ďáblem tajně se jala uzavříti a službami svými svévolně v barvách Antikrista chodí. Skutkem tímto, mimo všechen lid počestný postavena budiš a všeliká protivenství a hrůza vůči lidu, městu i Bohu strestána být musí. Culpa secunda. V plné moci ducha zlého, ne ďábla samotného. Je třeba pamatovat i na to, že před námi stojí ďábel, i když mistrně schovaný v ženském těle. Natahování na skřipec, neboli štosování, těchto praktik bylo užíváno jakožto třetího a posledního stupně práva útrpného. Štosování provádělo se tak, že tělo nebožáka bylo pevně přivázáno na žebřík a pomocí rumpálu či navijáku natahováno tak, až vazy praskati počaly, což vyklubení rukou i nohou vedlo. Bolest byla tak nesnesitelná, že každý se byl přiznal i k tomu, co nebyla pravda. Pokud byl nešťastný provinilec pouze natahován, jednalo se o suché štosování. Pokud k natahování bylo přidáno pálení loučí, jednalo se o světlé štosování. Ach, kolik bolesti a smrti tento skřipec zapříčinil i za mé přítomnosti jako kancléře inkvizitora Valtra. Nutno jest také dodati, že totiž tento hnusný stroj zvláštního místa u otce inkvizitora zaujímal, neboť vždy, když obviněný kacíř přestal jej baviti, nezdráhal se přikázati bez okolku k nejtvrdšímu natahování přistoupit. Takový pak zmrzačený nebožák pak nikdy neprozradil, jakého bezpráví na něm se tribunál dopustil. Neboť strach nedovolil nikomu ani slova povědět. Přiznáváš společenství s ďáblem a duchem lži a falše, Doroto? Doznáváš účastů na sabatech, které se na Petrových kamenech vždy konávaly? Lžeš! Žrali jste tam a chlastali, na vidlích tam létali, všechno o tvých společnic víme. Zapíráním si nepomáháš. Otče inkvizitore? Pane purkmajstře? Mám tu list od moravského hejtmana, pána Jindřicha z Lipé, pro vás. Zdá se, že nejen on vašich služeb vyžaduje, nebo snad ne? Umlčte ji.
Dost! Nařizuji okamžitě přivést Marianu Odzvonu. Přineste roucho kajícníka. Oblékněte ji a hned. Mariana Odzvonu, jsi obviněna z kacířství a z odpadnutí od pravé víry svaté. Ze splnomocnění papeže římského nařizujeme ti jako pokání pěší pouť do Říma, kde u hrobu svatého Petra po 3 dny v modlitbách budeš a poté zpět do Čech vrátit se můžeš. Avšak brány města Znojma budiš po zbytek tvého života ti zapovězeny. Odveďte ji. Mistře popravčí, je Dorota schopna v otázce trpné pokračovat? Ptám se tě znovu. Přiznáváš pletky s ďáblem, stejně tak, že jsi pod mocí pekelnou lidu škodila? Co to máš na krku? Sundejte jí to. Prstem. Můj prsten. Kde jsi ho vzala? Kdo ti ho dal? Ty jsi ho dal! Jen klid. Právě se nám opět zjevil sám ďábel. Seznal totiž, že Dorota již nemá dostatek sil k jejímu zapírání. A tak prsten z mé ruky, mocí pekelnů, na její krk byl přemístil. Pokračujte v utahování. S tebou na střípec! Tak přiznej, Doroto, přiznej, už nemáš kam se ukryt, ďábel tě již opustil. Dost? Přiznáváš? Přiznáváš společenství s ďáblem a jeho duchy zlými? Chodíš na sabaty čarodějné, které se konají vždy 2x do roka? Jsi spolčena s Juditou Lantuchovou, Vojtěchem Kolářem a Čeledínem Ctiradem a jsi ochotna další společníky vyznati? A můj prsten. Dal ti jej ďábel z mé ruky na tvůj krk? Sám ďábel mi ho dal! Doroto Barvířova, jelikož ke zlým skutkom ses doznala, budiš sejchem na čele za kacířku označena. A dále jako čarodějnice a osoba nebezpečná do nejhlubšího žaláře kláštera budiš po zbytek tvého života uvržena. Tam o chlebu a vodě v modlitbách přivívej a Bohu dobrém přemýšlej. Sundejte ji a pošlete pro mistra lékařského. Pane purkmajstře. Z moci úřadu purkmajstra města Znojemského vyhlašuji toto ustanovení. Dorota Barvířova, jež spravedlivým soudem inkvizičním z kacířství usvědčena byla, bude uvržena do kláštera sester řádu svaté Kláry po zbytek svého života, a to nejpozději ve 3 dnech. Stejným trestem budiš potrestána také Judita Lantuchová. Tak jest! Anda soudu! Holky jsou na jedy! Tak se bylo událo v královském městě Znojmě. Na podzim roku 1327. Kdo by tušil, jakou pohromu způsobí tento proces, jež byl, a stále jsem o tom pevně přesvědčen, pouze hnusnou fraškou plnou lidské zloby a mocenského bezpráví. Z toho, co se ke mně doneslo, mohl jsem bezpečně zvědět osud Mariany Odzvonu, která díky vykoupení svého slavného otce, pana Jindřicha z Lipé, tak unikla nejkrutějšímu trestu, jež ji mohl potkat. Skutečně vykonala pouť do Itálie. Domů se však již nevrátila. Otec jí daroval služebnictvo a dostatek prostředků ke spokojenému životu v dalekém bezpečí města Padovy. Osud mladé Judity není jistý.
Mnohá další vyšetřování, kterým bývala vystavována, ji dohnala k přiznání. Avšak než tribunál rozhodl o jejím trestu, zmizela. Byla snad opravdu ve spolku s ďáblem, který ji z krutého želáře pomohl? Pravda již po desítky let zůstává skryta. Otec inkvizitor Walter ještě dlouho vykonával svůj úřad papežského inkvizitora. V Čechách strávil 7 dlouhých let a předsedal mnohým procesům z kacíři. Biskupovo řádění mělo však brzy být tvrdě ukončeno. Deus ex machina. Boží spravedlnost zasáhla a nový papež povolal inkvizitora Valtra do Avignonu, kde jej obvinil z kacířství a nezřízenosti k ženám. Jaký byl osud velkého inkvizitora, to věru nevím. Pravdou však je, že Dorota Barvířová, jež po zbytek života krutě strádala v klášterním žaláři, pár měsíců po uvěznění porodila zdravého syna. Jehož krátce po porodu odnesl inkvizitorův nový kancléř. Ne, já jsem to fotočil. Ty má to fotočil, víš? Ale tady jo.